So. أنا ما مصلف Dneska je 13. května 2019. Vítám vás u této hry. Naposledy jsem natáčel asi 13. ledna 2019. Od té doby mi tady tři videa leží a čekají na vyrenderování a já jsem se k tomu dneska dostal. Říkal jsem si, ty asi bych mohl točit další díl. Vždyť já nevím, kde jsem, já nevím, co jsem. Co mám za Pokémony? Co to je? Ok, takže mám tady Amy Schumer. Je to Mr. Mime. Útoky Pound, Confusion, Mimic, Psywave. Ability Filter, co to je filter? Dobře, to je zajímavé. Máme tady Pika, což je náš Vingel. Mist, Water Pulse, Supersonic Wing Attack. Level 17. Bark, což je náš Zorua. Scratch, Fury, Swipes, Wind Attack, Fake Tears. Isengrim, náš Dartix, Tackle, Razor Leaf, Omnis, Wind Pack, Quentin, Trambík, Plug, Supersonic, Echo Voice, Big Break a McVrap, což je náš Ekans, Urap, Glare, Poison, Stingabite. Já jsem se sliboval, Lukáši, budeš natáčet pravidelně, protože to je dobré pro tvé mentální zdraví. A potom prostě jsem zase přestal natáčet, stalo se x milion věcí, já jsem zapomněl, že natáčím. Potom jsem zjistil, že zase natáčím, teďka se tady dívám, co to kurva je. Co to je, kde to jsem? Co se děje? Takže, pokud se podaří, tak to video ještě vidíte v květnu. Je velice možné, že to třeba vyrenderu až v září 2022 a tehdy to uvidíte. Pokud se to stane, pardon. Ale víte co, jdeme na věc. Takže... nasedneme na býka. Jmenuje se Taurus. A asi... Co se stalo naposledy? Já nevím. Asi jsem porazil Kahunu. Asi mám jít dále. Pravděpodobně. Já fakt nevím. Já teďka renderuju díl, jak jsem zrovna vyšel z té první zkoušky. To je všechno, co vím, přísahám. Co mám dělat teď? Dosud mi ještě někdo nezemřel, to je asi taky jediná věc, kterou se pamatuju. A jsem se docela jistý, že mi teďka zemře, protože já prostě už nevím, jak se hrajou Pokémoni. Já už neznám slabosti a... Já nevím polovinu těch jmen. Pane bože. Dobře, tak je čas se do toho zpátky dostat, takže naše klasická strategie především utíkáme. Asi to je špatné, asi bychom měli více expit, ale... tak dobře, tady. A teďka vlastně kam mám jít? Asi na loď, řekl bych do toho velkého města. Okej, dobře. Pojďme to zkusit aplikovat. A ne, další potvory nás vybíhají. Co bůh? Pokémon. Jako fakt si rezně někomu tolik otázek, protože... Já vůbec nevím, co se děje. Bože. No, asi jako je důvod... samozřejmě máte důvod, proč jsem natáčel, a to je protože... Počkat, zase se jdu vyléčit. A podívám se, co mám v boxu, protože já vůbec nevím, co mám za Pokémon. No. Takže. Um.
já nevím, proč jsem přestal natáčet, zase jsem neměl čas a potom jsem začal předělávat pokoj a potom jsem na to nebyl moc dobře a úplně, a potom, počkej, Luftballon, Trump druhý, jistě, že? Chipmunk, okej, bublina, aha, okej, dobře, Wukong, aha, takže já mám dva tady hlady, okej, dobře. Bez tak jsou ze stejné ruty, ne? A potom tady je Grzna, nice. Já mám dobrý smysl pro humor, aspoň to se jako musím přiznat, no. To je tak všechno, oh my bože, co? Okej, dobře. No prostě jo, a potom jakože maturita, musel jsem dělat dlouhou práci. Dobře, to jsem udělal. Nefunguje to, to je jedno. Ale prostě mám to za sebou. A potom přípravu na maturitu, že jo? Já za 11 dní maturuju. Neumím nic. A místo toho, abych se učil, jak hrát Pokémony, že jo? No prostě bylo toho hodně, ale doufám, že se zase zpátky vrátím do hraní Pokémonů a natáčení. A už to mám trochu domluvené, bude zase kolaborace. Doufám, že tentokrát to ten protějšek, se kterým hodlám kolaborovat, třeba nevím, nesmaže. To by se docela hodilo. A tak no. Takže tohle k tomu, takže jestli jste si třeba říkali, že už vás neuvidíme, tak ne, uvidíte mě. Jenom zase tady bylo období ticha. Počkej, jak se tam mám dostat? To musím celé obejít, co Ježíši Kriste. Oh, bože. Páni. Popravdě jako musím říct, že jsem zapomněl, že jsou Pokémoni takhle tak hezcí. Nekaže všichni byli, ale prostě, že páni, to je 3D, páni, drsné. Aha, počkej, ne, jsem tady špatně. Já jsem tady úplně co to je? Proč mám tady, co to je? OK, tak jo. Ahoj, tam nehraje, protože máš zírek, asi přišel, baby. Mě to úplně jedno, ježiši Kriste, co tady se mnou chcete dělat? Potřebuju to. Ne, tak okej, okay, tak. A jo, víte, co nám přivodku se, to je nice. Facing forward. To je pěkně fucked up. Okej, okay, dobře. Alola, ok, dobře, tak si dáme tady tohleto. Dobře. Co jsou to za věci? Co? Dá se třeba nějak pozice. Jest. Nice. Tak. Dobře. A počkej, dobře, teďka jak se to fotí, co je tady tohleto? To se mi líbí. Jo, tohle je fajn fotka, dobře. Okej, skončit. Takže právě jsme splnili. Dobře, no prostě ok, takže mám tady vzpomínkové album, super, z doby, kdy Amy Schumer byla strašidelnější než kdy obvykle, což je docela překvapivé, ok, dobře. Festival Plaza, no tak tam v žádném případě nepůjdu. Tak jo, co bych teďka každopádně velice rád udělal, tak to je třeba cestoval dále, protože už tady fakt nechci být. Pojedeme k moři. Hau, jak jinak. Páni, ten má ale hezkého Lachtana. Jak se to jmenuje?
Jo, samozřejmě. Ser na to, ať si nefotí. My jdeme samozřejmě dále. No jasně, nálepky, Brion. A to je Brion? Ano, je to velice možné, že to jmenuje Brion, těžko říct. Protože já fakt absolutně nevím, co jsou to Pokémoni, takže tohle k tomu. Samozřejmě tady Kukuya Lily, no tak na ty nemůžu zapomenout. Mantine. Jo, aha, už vím, jo. Vzpomínám si takový malý útržek, že jsme někde byli, nějaké pláži, byl tam nějaký Pokémon. Ale ne, já chci prostě na... Já chci pryč odsud už. Můj bože, můžu... Tak samozřejmě. Taky jsem se vzpomněl na to, že jsem vám dával rady na to, jak na ženy, takže... Když se vás žena něco zeptá, tak prostě nebuďte... Jo, nebuďte jako psy, v žádném případě, prostě... Buďte cool, buďte svěží. Co pak, baby? No, neby. Jo, prostě bydlí daleko, chtěli by domů. Jednou, jo. Jakože jsem mám... No jo, samozřejmě, tady jsem už úplně automaticky, jakožto alfa samec reagoval. Prostě nebojte se, jo. Bum. Všechno bum. Co mám dělat? Co? To jsem nepochopil. No... Tak jo? Tak nasedeme našeho Taurusa, sakra. Jedeme, žít život. A kde je Route 2? Tady? Tudy? Jo, tohle je Route 2, dobře. Zatím se mi docela daří, nemyslíte? Ano, tam. Jak se tam dostanu? Okej. Normálně mzí, fighting mzí, sepiš, co? Ano, ano, pana? Oak. Samson Oak, jasně. Jsem samozřejmě. Co, hřící aura, co... No, tak to... Dobře, to je jedno. To bylo asi určitě vedlejší. Jo. Mám 20. Co, jaký gumshoes? Co? Teďka mám ještě více otázek než dříve a tentokrát je to prostě už jenom tím, že absolutně nechápu tady tohoto hru. A dobře, jdeme se projet na nějakém Mentaikovi nebo Mentainovi, teďka se nic nemístí. No proč se to větší, ale jak se ten větší jmenuje, tak o můj bože. Aha, to mám přijít, co? No nemávej, ty chuju. Pojďme si pokecat. No, jsme přátelé, tak kdo jako mluv za sebe, ale okej. Okay. Cože ano, porazil jsem halu. Aha, ty mě kradeš mého Pokémona, jo? Okej. Okay. Ježiš, tak to bude ta nejatravnější cesta vůbec. Čau, filáku. Mám ale líbivé plavky. Okay, to je vložně surfing, tak to je docela radikální. Ale můžu tím přesurfovat jakoby na ten další ostrov, nebo... Jako je to ta pointa, nebo... To nechápu. Umím, že co mám... To je docela drsné, ale to vypadá fakt dobře. Okej. Okay. Tak jo. Picking up speed. Dobře.
Nebo jako tam. Já si úplně nejsem jistý, jako jestli nabírám rychlost takhle nebo naopak. Takže, jo, Mentagera dopředu. OK. Dobře. Tak a tohle jsem asi, já jsem mohl přijít předtím, takže jo, nejdříve najedeme tady nahoru, ačka. A jak jsme dole, tak ještě znova nahoru a zase dolů. Oh, oh wow, to je docela drsné, tak jo. Takže tohle byl Gargo Fest. Pravděpodobně budu hrát v novém Sonic filmu. Airbomb, takže když jsem úplně nahoře. Dobře, tak jo. Takže půjdeme nahoru. Ok, dobře, já jsem právě chtěl. Ok, dobře, já jsem jakože chtěl asi nabrat větší rychlost, ale dobře, tak to je jedno. Pojď, tak. Či aerial move, cože co? Když jsem ve vzduchu, tak jo, ok, ok. Tak jo, baby. Nejdříve... No, no, tak to jsem úplně... Jenže já jsem prostě chtěl nabrat rychlost. Víte, to je úplně trapné, když jen tak jsem strašně pomalý. Tak... Ne, ne, tak, tak. Tak, tak. Sakra. Tak to bylo radikální. Teďka jsme co udělali, ještě Kriste, snad jsem tady nezničil nahrávání. Dobré, nahrávání ještě funguje. Landing, no ale teďka jsem jako měl docela dobrý landing, takže na to se nebudu číst. Tak je jednoduché. Zase se tady nebereme rychlost, i když jako teďka to není úplně soutěžní, ale prostě chci být radikální. Dobře, tady landing asi nebude nic extra. Tady byl velice špatný landing, protože jsme se potopili, to nevadí. Žijeme, dýcháme, všechno je alright. Tak, zase nabereme rychlost, protože potřebujeme fakt dobrou rychlost. Oh yes. Tak to byla krása. Tak já už jsem úplně mentine surfer. Ok, dobře. Až uvidím ostrov, tak budeme vidět, že jsem skoro u konce. Tak jo, pojďme si asi teda užít cestu na ostrov. Tam se nějaký pokamně, což je, tak to je docela radikální. Pojďme samozřejmě... Ok, tak to jsem docela posral. Jsem tady chtěl úplně zakombit více těch tričků, ale bohužel to nevyšlo. Nevadí. Příště. O můj bože, já jsem docela drsný. Tak. A teďka. Já jsem to zase překombil. To byla škoda, protože já si myslím, že by to mohlo být fakt strašně dobré. Ale nevadí, tak jo. Tak jdeme znova, ale tentokrát udělám čtyřikrát tady tu vlnku. Ještě Krist, to je docela velká vlna tady tohleto. Ok, tady asi, ne, dobré, nezabil jsem. Tak já tady byl landing bonus, protože jsem absolutně nic neudělal. Tak jo.
Ne, já jsem nechtěl, ale tak nevadí. To je docela jednoduché, jakože takhle tak. To se jenom všechno nakliká, v tom není žádná výzva. Ok, tak vzadu už je ostrov, to znamená, že se pomalu blížíme ke konci naší cesty, což jako to úplně nechci, ale nabereme jako fakt mega rychlost. Úplně epické vžum a teďka boom, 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 boom. Krása. No, tak to je ten linek bonus už není tak velký. Ok, tak tohle bylo slabé, to nevím, proč jsem udělal, nevadí. Ok, je to docela zajímavý princip tady tohleto. Samozřejmě je to docela úplně zbytečné pro nazlog, ale jako cením. V té předchozí hře to sice nechybilo, ale... aspoň je fajn, že se s tím dělají práci, co? Tak, rozjedeme se. Ok, už jsme fakt blízko. To musíme fakt využít. Ne. To už je konec. Pravděpodobně. Tak jo. Udělal jsem docela dost stříčku, ale nejde třeba nějak přeskočit, protože já jsem, ok. 12 975, tak to je paráda. Co to pro mě znamená, dostane nějaký bonus za to, nebo prostě jen tak srandy? Ok, Akala Island. Aha, víš, dobré, dobré. Můžeme třeba nějak přeskočit. Oh yes. Ok, a bylo to fajn. To jakože užil jsem si to. Ale, dobře, jdeme najít. Jdeme najít, ale my najdeme v příštím díle. Který doufám bude co nejdříve, protože tady člověk prostě nikdy neví, jak to dopadne. No já vím, já jsem docela dobrý surfer, no jo, Jo, co mi to dává? Starpiece, oh můj bože, dobré, tak to potom prodám, budu s ní 4900 korun. To se hodí. 4 beach points, sakra, tak to je ještě lepší. Jo, jasně. Oh můj bože, Lantern 360, nice. Tak to se mi líbí. To rozhodně využiju při příštím surfování na Menténově. No dobře. Boom, nový Pokédex, jo, tak to je úplně jedno. Takže uvidíme se příště, mějte se krásně, schválíte básně, přežijte, já se pokusím taky přežít a...